strašně těžko. Přehled aktuálně platných mimořádných a krizových opatření přijatých v souvislosti s řešením nouzového stavu. Vláda s účinností od 16. března 2020 00 hodin do 24. března 2020 6 hodin ráno kvůli dalšímu šíření nového typu koronaviru zakázala volný pohyb lidí po celém Česku. Od 14. března 2020 6 hodin ráno do 24. března 2020 6 hodin ráno se zakazuje volný pohyb osob na území celé České republiky. Zakazuje se prodej ubytovacích služeb, prodej elektroniky, autoškoly, taxislužby s výjimkou taxislužby rozvážející potraviny, prodej jízdenek ve vlacích. Cestující bez jízdních dokladů budou vyzváni k jejich zakoupení elektronickou cestou a pokud to nebude možné, budou cestující přepraveni i bez jízdního dokladu. Samoobslužné prádelny a čistírny. Přítomnost na vnitřních i venkovních sportovištích. Výjimky, pro které zákaz volného pohybu osob neplatí. Cesty do zaměstnání a k výkonu podnikatelské činnosti. Nezbytné cesty za rodinou nebo osobami blízkými, pro základní životní potřeby nebo do zdravotnických zařízení. Cesty za účelem zajištění péče o děti nebo zajištění péče o zvířata. Cesty za účelem využívání nezbytných finančních a poštovních služeb či doplnění pohonných hmot. Cesty za účelem vyřízení neodkladných úředních záležitostí. Pobyt v přírodě nebo parcích a cesty zpět do místa bydliště. Účast na pohřbu. Veřejná hromadná doprava, služby pro obyvatele včetně zásobování, rozvážková služba, veterinární péče. Provozy a služby, které nadále mohou vykonávat svou činnost. Opravny aut, kde bude v provozovně méně než 30 lidí. Odtahové služby, prodejny náhradních dílů, provozovny, kde si vyzvednete zboží nebo zásilku. Prodejny zahrádkářských potřeb, stavebniny a hobby markety, ale jen pro živnostníky, jako jsou instalatéři či truhláři, kteří zboží potřebují pro svoji živnost. Veřejnost v těchto obchodech nakupovat nemůže. Pokladny určené k prodeji jízdenek. Lázeňská zařízení pro péči hrazenou z veřejného zdravotního pojištění. Pohřební služby. Květinářství. Stavební, projektantské firmy, geologické práce, zeměměřičství. Prodejny zdravotních potřeb. Pošty. Pouze přepážky uspůsobené k nepřímému kontaktu. Lékárny. Supermarkety. Trafiky. Městská hromadná doprava. Úřady pondělí a středa v maximálním rozsahu 3 hodin. Školka nebo škola nejvýše pro 15 dětí pro děti do 10 let, jejichž rodiče jsou zaměstnanci bezpečnostních sborů, vojáci, lékaři nebo zdravotníci. Ostatní. Přestávají fungovat parkovací zóny určené pro místní obyvatele. Odkládají se doplňovací volby do Senátu parlamentu České republiky na Teplicku, které se měly konat v pátek a v sobotu 27. a 28. března 2020. Vojáci a celníci pomáhají plnit úkoly vyplývající z opatření na hranicích.